co bych ještě doporučil, tak jsou knížky samozřejmě, Já jsem teďko nedávno na nějakém klubu, kde jsem byl s kolegama, jak jsme na tohle téma otevřeli, jak děti, vlastní děti vzdělávat dohledně financí a kolega jeden otevřený téma knížek, říkal, no určitě to je super, dětem bych pořídil inteligentního investora nebo osobní finance, to je česká knížka od Petra Sedovího, který bych zase teda doporučil určitě jak přečtení, ale ne dětem ani inteligentní investor, ani osobní finance, tak to, když dáte do ruky 12, 13, 14 letýmu dítěti, tak to na, spíš jako odradíte. Musíte samozřejmě uvažovat realisticky a dát mu takovou knížku, která ho bude bavit číst a ne, že vám to pak hodí na hlavu nebo se vůči tomu čtení zařekne. Takže myslím si, že klasika je třeba právě bohatý táta, chudej táta a který je podle mě moc jako dobře napsaný a opravdu už nějakých třeba těch nevím, 12 letech to dítě to přelouská bez problémů. A, I s, a s menšíma dětma tak a, a jsem rád čet a vracím se k té knížce knížky třeba Kam se poděl můj sír a, nebo Krásná knížka Vrcholy a údolí. Nejsou to úplně knížky o penězích jako takových, ale jsou o životě a zrovna třeba ta, kam se poděl můj sír, je vlastně knížka hodně o změně a o ochotě tu změnu přijmout, což do toho života je obrovský pozitivní, když takovou vlastnost to dítě získá. Je to popsané na příběhu dvou myšek a dvou lidiček, Leně a Beňa, který se pohybou budištěm a opravdu se míče s dětma několikrát, vraceli jsme se k tomu, oni pak si o tom vypráví, je to jako, jako, vtipnou formou psaný, tak to si myslím, že třeba je určitě něco, když sáhnete po takové knížce, tak nesáhnete vedle. A Možná jeden typ, pokud třeba to čtení není úplně něco, k čemu se dokopete s dětmi, nebo oni sami třeba tolik nečtou, tak pokud jezdíte autem, a tak a ideální a může být audioknížka. Já třeba s dětma vlastně naposlouchám hodně knížek, protože my teda dojíždíme vlastně do města každý den, takže strávíme třeba půl hodinu na cestě do, do školy, tak vlastně opravdu jako si za ten měsíc těch audioknížek poslechneme klidně víc, jo, nám to vychází a, zrovna třeba ten bohatý táta, chudý táta určitě v audioknížce poslouchali jsme ho a zase je to něco, co s nima klidně můžete pustit znovu, oni to ani nevšimnou, že, že už to slyšeli, takže a k tomu a se rádi vracíme a zase ten výběr je tam obrovský, takže to si myslím, že je dobrý téma knížky.